Napadlo mě, že bychom mohli někoho vyprankovat. Vyprankujeme Míru MBM a řekneme mu, že my zablokovali prostě YouTube chat. No a to nejhorší na tom bude to, že za každých 20 minut blokuje další účet, který mám v odběrech. No a já ho mám vlastně v odběrech a já se na ten účet jakože nemůžu přihlásit, no a jak prostě, že já se na něj nemůžu přihlásit, no tak je taky logické, že ho taky nemůžu přestat odebírat. No a on bude čekat, že za každých 20 minut může mu prostě někdo nebo něco bloknout účet. No tak uvidíme, jak se k tomu postaví. Jdeme na to. Hej, něco se hodně... fakt jako je to úplně, víš co? Co? My prostě nějak blokli účet teďka na YouTube. Ne, fakt? A psali tam, že prostě blokují ty, co odebírám. A právě, že já jsem zkoušel prostě po 20 minutách to blokne každý kanál, co mám prostě v odebraných. Ne. Já nevím proč, ale dívej se, já jsem to prostě jo, mi to bloklo, já se nemůžu přihlásit jo. A mi to tam prostě píše, že to blokuje. A teda 20 minut jsme čekali a Genius se chtěl přihlásit a nejde to. A jestli to u mě, tak já tě kam zabiju. Já nevím, jestli to je u tebe. Ještě ne, já jsem na YouTube. A dal jsem si na 19, 10 minut. Já nevím prostě, ale prý, že po 20 minutách to zruší všechny účty, co mám v odebraných. Tak mám tě přestat odebírat nebo jak? Já to furt mám nechané v odebraných teďka. Já nevím prostě, mi to zrušilo a prostě já tam napíšu heslo a píše to tam, na tenhle účet se už nebude lze dát přihlásit. A Genius má úplně to samé. A bylo to fakt po 20 minutách, po 21, 22 minut, nevím. Přesně to nevím. Ale prostě nějak tak se to pohybuje a nefunguje mu účet a příště to bude fungovat na všechny kanály, které odebírám. Ještě odebírám jednoho, já nevím prostě a doufám, že mu to taky neblokne ten účet. Hele, kdyby si měl odebraného stejka a tak, víš co, teď by si je blokl. No jo, ale prostě, co když teď to blokne všechno? Jako tak všechny účty, co odebírám. Naštěstí nebloklo nic. No jo, jenže to není ještě 20 minut. A kdy? Tak to je teprve 10 minut, myslím. Jak to? A pro... Dívej se, 20 minut prostě jsme čekali a udělalo to Genie a vždycky. Prostě Genius to schytal. Co? A vždycky prostě po 20 minutách to odebere, to prostě blokne účet dalšímu, koho odebírám. Takže to pravděpodobně buď blokne tebe, anebo jednoho, koho odebírám ještě. Aha, tak mě radši neodeber. Dej mě pryč. Ale jak je prostě odebírám, to už nejde zrušit, já se na ten účet nemůžu přihlásit. Máte pravdu, že já se vám... Chápeš to? Jo. Tak co teď jako? A co jsi udělal, že ti toto? Prostě já nevím, co jsem udělal, co jsem tam dělal, sakra. Kopíroval jsi? Co jsem kopíroval? Nevím, jaké práva nebo tady. Hej, ať jsou ticho tam. Já nevím, jako co mám teď, jak to mám vyřešit prostě. Bloklo to účet prostě a blokne to všechny, které mám v odběrech. Běž na e-mail. Na e-mail? Jo. Počkej chvilku, už jdu na e-mail. Běž prostě na svůj e-mail, kde máš to, ten účet YouTube. Jo. A ať jsou ticho, sakra. Hej, Patriku, nezví. Nebo! Tě je zabiju. No a co mám napsat do toho e-mailu? Ne, nic tam nepíš, počkej, ještě přijde zpráva nebo něco udělej. Takže to je v doručených? Běž. A on je na YouTube nebo co? Ne, prý mu zablokovat účet. No ale tak jak tě chce asi přestat odebírat, vole, když mu nejde YouTube. No že právě on mi to říkal. Buďte ticho, já nevím teďka. Hej, ukaž mi obrazovku. Počkej, Obrazovku dej z toho sdílet. To je v nastavení, ty no, kofa. Mám. No, nic nevidím. Mám to sdílené, tu obrazovku. No, jako nic nevidíme, nic. Tak počkej chvilku.
No, nejde to. Taky furt ten účet? Jo. Ale radši na ním nic neklikám zatím. No, dívej se, dal jsem to do ručede a tu mi píše... Počkej. Počkej, já ti řeknu, co mi to tu píše přesně. V těch doručených. Jako v e-mailu. Píše mi to tu, jo. No, tak sdílej obrazovky. Mi to já nevím, mi to nějak nejde. Necíš. Počkej chvilku, doručené a píše mi to tu... že všechny jako ty účty, které odebírám, prostě, no, ani na to. Budou do 20 minut zablokovány postupně. Takže to znamená jakože, no, prostě postupně, že každého to za chvilku odebere. Nebo blíže mu to blokne ten účet. A už zbývá asi 5 minut asi. Hej, dělej, jako ta pak už se tam nepřihlasíš. Jestli tě to taky blokne, jestli... Jsme to držet hluby! Hej! Marek, vypadni! Ty Marek by mu nedal. Ok, tak co mám, hej, já nic neslyším prostě přes mě. Hej. Jo, to tak. Hej. Kus. Mira, já nic neslyším prostě přes mě, já vůbec nic neslyším. Jo, Boni, tu žbol. Kde je něco? Ještě žhubí. Nebudu žvat. Tak sdílej ty obrazovky. Říkám, že to ne, já to mám sdílené. Tak si resetuj počítač, já nic tu nevidím, na Skypeu. Tomu bude trvat 30 hodin. No, co? Bohužel už jenom 5 minut, no asi 7 minut zbývá do toho. To by to ta odpočítala? Jo. Jsem na YouTube, ale nejsem přihlášený. Vidíš teď moje obrazovku? Vidím. No. Tak to, ne, ale mi to, já nejsem přihlášený vůbec. A my to prostě... A co ti to, kde ti to ukazuje to odpočítávání? Normálně mi to ukazuje to odpočítávání na hlavní stránce YouTube. A jako kde přesně to je? No jako to je moje obrazovka. Ale ne, jsem tam. Jak se řekí? No. Kde to přesně je? Přesně jak se přihlašuješ na kanál. Aha. 4 nedáš. Jako asi tady, víš. No jo, všechno. A kolik? Já nevím, už zbývá jenom 6 sekund a přiš, že to zablokne další kanál. 6 minut teda, nebo já nevím, kolik to zbývá. A to ti ukazuje ten čas, než se zablokuje další, nebo co? Jo, než se zablokuje další. A to bude či? To nevím, či to bude, protože tu nepíšou, či to bude. Já ještě odebírám dva lidi s tím. Hej, tak jak dlouho tam je? Co? Jak dlouho je čas? 5 minut a 57 sekund teďka. A tak už za 5 minut uvidíš, že to uvidí to Mirek, anebo někdo jiný. Nebo někdo jiný, koho odebírám teďka, tak nevím. Ježi tam buď. Odebral si nějakého slavného youtubera? Jistě, že jo. Tak doufej, že mu to nezablokuje, pítě. Já myslím si, že jo. A to by nemělo, ne? Ne, já nevím, to asi ne, je slavného, ne? Jenom no. Myslím, že má 400 000 odběratel a to je jedno. Zablokuješ 400 000 odběratel, proč ne? Pak by tě asi to zabiliš, v pohodě. Ale musíš jít na podporu. Jakou podporu? No, že ti zablokovali účet. Jo. A to byl Google nebo kdo? Já nevím, co to bylo, prostě tu mám červeným jaké odpočítávání. A mám si to na... Si stěžujte společnosti, vole. 5 minut, no, zbývá mi tu 5 minut 30, ne, 20... Na to ser, na to teď ser. 28 sekund, tak mám se na to dívat na to odpočítávání, nebo jako jak? Běž na podporu. Běž na podporu na dávky. Podpora? Hej, buďte ticho, hej, to není sranda tohle. No? Běž na úplně... Podpora, tohle. No, mám kliknout. Co? Mám kliknout na tu podporu? Jo, prostě na něco, co ti to pomůže. Když to dostaneš pětí stovku, tak to je dobré. Už jste se měli koupat? Ne. Ticho, teď potřebuju to... Tak co mám teďka dát? Tak počkej 5 minut, no prostě buď se zablokuje Mirek nebo někdo jiný. Ne, já nechci mít zablokuje Mirek, tak ale jas. Tam se prostě nepřihlásíš, Genius to zkoušel
úplně hodněkrát, jako zkoušel no, přihlášení správné, jestli mu nejde to. Musím vytvořit další. Bohužel asi jo, jako máš smolu, Mire. Hej, ale víš co? No? To možná neblokuje. Možná to ruší ten účet, takže zkus to nějak opravit. No, ruši, já, tak jasně, že to asi ruší ten účet, tak co by to jiného dělalo? Tak když ti to je jedno, jestli ti to zruší nebo zablokuje, ne, to stejné to ti, tak pokud, stejně pokud se to zablokuje, tak to neblokuješ. Můžeš to blokovat, ale stejně se, stejně se musíš na mě kašlat! Píčo, už ti trefím, ty pak mám nervy. No tak to, to tam píše, že to trvale zablokuje. Co? To píše, že to tam trvale zablokuje a zbývá 3 minuty. 3 minuty zbývají. Co mám dělat? Fa, díky za pomoc. Já nevím. Počkej, co to no, díky no, za pomoc, Miro. No. Co? Díky já. Za pomoc, Miro. Král. A já nevidím tvoji obrazovku, já ti díky, nemůžu pomoct. Protože to nejde. Vrok v kuse. 2 minuty, 34 sekund. A můžu mě pít jak Red Bull, víš, při 5 ráno, vykakal jsem ti na čelo. Hej, buďte ticho. Prostě sdílej obrazovku, nejde to. Ne, je, tak že na to klikám. No tak, máš tady YouTube. Jsem, tady je jsem Nogenius a že na to klikám, můžeš to normálně říct? Hej. Prostě na to klikám a nejde no, to prostě. Dobře, počkej. Zbývají 2 minuty. Jo jo, běž na YouTube, normálně jsi na YouTube. Počkej, na YouTube? Jo, a... Počkej, tak já tam jdu. No, Na YouTube? Jo. No, jsem na YouTube. Vyhledej si tam, je? Tebe si tam mám vyhledat? Co? Tebe? Okay, jo, no. Vyhledej mě. Já si půjdu teď dělat ten stream, jestli to půjde a... No, mám to, mám tě vyhledaného. Co to je? Zbývá 1 minuta 31 sekund. Ne, děláš si srandu, mě už to asi dávno zablokovalo. Jak dlouho? Minuta 24. Tak počkej, počkáme si. Ale pak je další 20 sekund, to prostě zablokuje všechny, chápete to? 20 minut teda. Uvidíme. Kolik máš tam? Minutu 9 sekund. Ty už dáváš přímý přenos? Nevím, já to... Dodáváš, ty jsi debil. Právě, že když ho budu mít, tak možná mě to nezablokuje, to by mě asi nevyhodilo. Ale ho to zablokuje. Ze streamu. Ale ho už to zablokovalo do Monika. Já nevím, jsi, prostě čekám, YouTube, já nevím. YouTube ti jde, ale tvůj kanál ne? Co? YouTube ti jde, ale tvůj kanál ne? Jako přihlásit se k němu? Prostě, jo, YouTube mi jde, ale přihlásit se ne, 37 sekund. To je. Ale prostě přihlásit prý na tenhle účet se nelze přihlásit. Víš jo? Říkám. Kolik sekund nebo minut? 24 sekund. Já to nestihnu, já mám 45 sekund. Já 45 sekund. Za 40 sekund jdu streamovat, takže... 15 sekund. Ne! Řekni mi jo. No, počítám, to... No, 10 asi, tečka. 10 sekund zbývá. No? 5 sekund. Dělej, počítej to. 1 sekunda. Oh. No konec, blok. Nic. Nevím koho. A nic? Odpočítává se mi to pořád. Nevím koho to bloklo, ale... Ale prostě to, když jsi tam přihlášený, tak tě to možná nevyhodí z toho účtu. Jenže jakmile ty se odhlásíš a budeš se chtít přihlásit znova, tak je pravděpodobnost asi na 50-50, že to blokne. Ani náhodou se nebudu odhlasovat, přihlasovat. Prostě, když se odhlasit, přihlásit, budeme to vědět. Ne, nebudu, já chci ten stream dneska spodně udělat. No však děláme teďka třeba stream. Ne, teď se nedělá stream. Pořád se na nastavení. Co teď mám dělat? Co nevím, ne? No, zbývá 19 minut a 12 sekund, 11. Tak a kde se koupá? 8. Kolik? 19 minut a... Kolik tam zbývá? Kolik sekund tu zbývá, kde to je zas? To bude přímo o půl, že? Co? To bude přímo o půl. Jo, přímo o půl. A já přímo o půl budu streamovat, takže... Tak jo, no, tak to je dobré, no. Takže já nevím, jako. Pokud to půjde, nebo ne. 18 minut. Kolik ještě tam zbývá?
18 minut 21 sekund, 20. Kolik 20? Sekund. Sekund? Já mám 3 sekundy, tak to vyjde možná. Aspoň mě zachraňte. Aspoň zablokujte ho. Pokud to, tak řeknu váš příběh. Už budeš dávat. Ticho, já nevím, co mám furt dělat. Zbývá 20 sekund, teda nevím kolik. Hej, ne, krakilo, tak se to zkratilo. Kolik? 5 minut 17 sekund. Já nevím, toto... 5 minut 17 sekund. Kolik? Děláš si prank, vole. 5 minut 17 sekund? Byl to prank. Co? Ty ho mano, zjistě! Ten povídá apríla prank v jednom. Já se jdu kupat ceru na tebe. To ok, no, tak jsme vyprankovali a úvodu dělám ke konci. No, může něco říct, mi to jede. Počkejte, tak ke konci to všechno zhrneme. Ok, tak myslím, že jsme ho teda totálně vyprankovali. Tak myslím, že tomu jakože věřil, protože jako vypadal vážně trochu vystrašeně, což samozřejmě byl účel celého tady tohohle pranku. A doufám teda, že se vám tohleto video líbilo, pokud jo, nezapomeňte dát like, jestli chcete, takže díky. Pokud chcete, tak dejte odběr, vážně moc děkuji za odběr, komentáře můžete taky dát, za to jsem hodně rád, za takový komentáře nějaký pozitivní a dobrý, takže díky moc za komentáře a to bude asi k tomuhle dílu, nebo spíš no, pranku všechno, bylo to klasicky jako přes Skype, jak jsem vyprankoval genia. Ok, a to bude asi tak vše, tak jo? Takže ještě jednou, díky moc za vaši velkou podporu, za každý like, za každé sledování a to bude pro tento díl tak vše. Tak lidi, čaute!